Pravidelný provoz 18 hodin při výjezdu ze stanice Náhradní nádraží z technických důvodů nepojede. Vlak bude výchozí ze železniční stanice Praha Smíchov. Opakuji, rychlý číslo 756, rychlý 16 společnosti České dráhy ve směru Rakicami, Plzeňskému nádraží a Klatovi. Pravidelný provoz 18 hodin při výjezdu bude výchozí ze železniční poslední výzva pro cestující směr Praha letiště. Stanoviště autobusů se nachází v úrovni nástupišť před staniční budovou. Pro přístup na stanoviště sledujte piktogram autobusu. Žádáme cestující, aby ukončili nástupišť. Find the station door. To reach the bus stop, follow the bus pictograms. We request that passengers finish boarding. To je dorudní tenhle vlak. No.